Bohyně Keridwen měla svůj kotel inspirace a zasvěcení. Kdo se v něm vykoupal, ten se znovu zrodil, buď jako moudrý bard, nebo druid. Před dávnými časy žila pohanská bohyně, kouzelnice pro jiné čarodejnice, Keridwen. Nikdo neví, jak byla stará, možná starší než svět sám, ale měla velké znalosti magie. Se svým mužem jménem Tegit, někde jako Tegit Dbald, tedy Tegit Plešatý, jindy Tegit Foel, měli dvě děti. Dcera Kreirva byla nejen krásná, ale i hravá, inteligentní a laskavá, ale syn Avagdu, jindy nazýván Mordfran, nebyl. Byl tlustý, ošklivý, jak hřích a hloupý. Nedalo se na něj dívat a ve světě by moc nezmohl. Bohyně však věděla, jak pro svého syna i přes jeho ošklivý vzhled zajistit postavení, úctu a společenské uznání. Keridwen to tedy mohla změnit. V posvátném kotli Aven, kotli inspirace, moudrosti, vědy i umění, chtěla vytvořit lektvar moudrosti, moci a čiré tvůrčí inspirace. V kotli bylo možné stvořit lektvar, který by propůjčil synovi moudrost světa. Nechala tedy nádobu naplnit tou nejčistší a nejprůzračnější vodou z pramene. Každý den se vydávala, ještě před východem slunce, i za bezměsíčních tmavých nocí, sbírat všechny potřebné, volně rostoucí byliny, květy a kořínky, které pak ve vhodnou dobu, při správném postavení planet, hvězd, slunce i měsíce, házela do kotle bublajícího lektvaru a odříkávala přitom kouzelné formule. Lektvar se musel vařit 13 keltských měsíců, tedy rok a jeden den. Lektvar musí být míchán a vařen rok a jeden den bez přerušení. Keridwen měla na tuto práci pár otroků. Pověřila slepého Mordu, který měl míchat směs, zatímco druhý, Gwion Bach, mladý chlapec, měl na práci jen sbírat větévky a pečovat o oheň pod kotlem, krmit oheň. V kotli se to vaří. Lektvar měnil barvy, lektvar bublal, šuměl a musel se neustále míchat. Když šla Keridwen pro posledních pár bylin do lektvaru, důrazně upozornila Gwiona, aby nedopustil, aby se něco stalo kotli následujícího dne a noci. Starý slepý Mordu si však musel odpočinout a nechal Gwiona, aby se postaral i o míchání. Kotel se vařil a ani kapka nesměla ven. Pěnil a on musel míchat, ale nestíhal se starat o oheň a zároveň míchat. Kotel bublá, vře a náhle vyprskne. Pouze 3 kapičky z vaření opustí kotel a dopadnou na Gwionův palec a ten je instinktivně kvůli popálení strčí do pusy. A náhle vše zří, naprosto vše. Veškerá moc lektvaru v kotli se vměstnala do těchto 3 kapek. Získal moudrost a znalosti, které Keridwen zamýšlela pro svého syna. První 3 kapky tekutiny z tohoto lektvaru v sobě nesly celou moc. Zbytek byl náhle smrtelný jed. Jeho malá mysl se rozšířila do nekonečných rozměrů. Žil celý život jako otrok v chýši kouzelnice a najednou uzřel všechna království světa. V tu chvíli ho osvítilo bílé světlo. Nahlédl do budoucnosti a rovněž znal celé dějiny. Viděl moře, země, hory, všechny své minulé životy, které vedly k této chvíli. Viděl, jakými byl tvory, jak procházel všechna zákoutí přírody, spal v norách či jeskyních. Postupně se stával lidskou bytostí se svými příběhy, až nakonec byl zde Gwion Bach. Když viděl starého plešatého muže,
viděl i jeho příběh. Viděl skrze stěny chýše, do lesů a viděl stromy, rostliny, zvířata, elementy a věděl, co vše znamenají, jaké esence ducha v sobě skrývají. A na konci hlubin lesa spatří Keridwen a vidí. Vidí, že ona vidí i jeho a že vidí, co on vidí a že v ní zrovna není dobrých úmyslů k jeho bytosti. Na dálku se jejich pohledy střetnou. Keridwen spadla tvář a v tom se náhle rozlomil kotel s lektvarem na dva kusy. A zbytek lektvaru byl už jen jedem a rozlil se v chatrči na zem. Vypálil zde díru, začal hořet a jako žiravina pozřel starého Mordu. Gwion viděl trochu do budoucnosti a stihl udělat několik kroků nazpět a vyhnout se zkáze. Keridwen vše zřela a v běsu se proměnila ve vichřici a skrze les se drala. Dorazila chatrči a roztrhla jí vejpůl. A když už se natahovala, že roztrhá i Gwiona, který ukradl 3 kapky lektvaru pro jejího syna, tak si Gwion jen pomyslel, kéž bych mohl být zajíc. A náhle se myšlenka stala skutečností a byl zajícem a proskočil mezi údery běsnící Keridwen. Kličkoval a utíkal do tmy lesa, ale Keridwen uměla též umění metamorfózy a proměnila se v loveckého psa a honila Gwiona mezi stromy, keři, přes kopce i údolí, stezky i jámy. Vždy kousek za ním, občas mohl cítit kapající sliny, slyšet klapající tlamu, kousek za svým zaječím ocáskem. Až doběhli k řece, uprostřed černé noci a nevěděl kam dál. Chvíli utíkal podél, ale už cítil její dech. A když už konečně mohla sklapnout tlamu, tak skočil přes řeku. A v letu si pomyslel, kéž bych mohl být lososem. A opět se v něj proměnil. Padnul do řeky a kmitavým pohybem vplynul do proudu řeky a pospíchal pryč. Keridwen jej následovala a proměnila se v dravou vidru. A při dopadu do řeky jej málem chytila svými tesáky. Losos plavala rychle, ale vidra byla za ním. Pronásledovala jej proudy, peřejemi, meandry, než se dostali k vodopádu. A Gwion se vymrštil stříc vodní stěně a ještě se mrskal ve vzduchu. Když vidra byla kousíček za ním, jen cvakání zubu bylo slyšet. A když už byla tak blízko, aby konečně zkousla, Gwion si pomyslel, kéž bych mohl létat, a náhle se proměnil ve vrabčáka. Rychle učinil pár manévrů a spirálovitě se vynesl stříc tmavé hvězdné obloze. Když však Gwion mohl být vrabcem, tak Keridwen mohla být jestřábem, který se hned vynesl za vrabčákem a společně tancovali v nebesích tancem smrti. Nad temným lesem, mezi korunami, mezi hvězdami, a to znova a znova. Zobák klapal a pařáty míjeli vrabce, který se snesl nad lidský statek a vesničku. Ač byl vrabec v manévrech obratnější, už nemohl a byl unavený. Jeho malé srdíčko bylo tak rychle, že sotva popadal dech a vnímal, že brzy jej Keridwen uloví a roztrhá na kusy ještě v nebi zahaleném do tmy. Gwion uviděl stodolu uprostřed vesnice a i když z posledních sil manévroval, uviděl ve stodole malou škvírku, kudy by se do ní mohl dostat. V letu se naklonil a jen tak proletěl škvírkou. Dopadl na hromady obilí ze sklizně a proměnil se z naven v zrnko pšenice a padl mezi tisíce a tisíce mu podobných zrnek, kde jej Keridwen nemůže najít. Byl v bezpečí, alespoň to se domníval. Keridwen zpět ve své lidské podobě otevře dveře stodoly. Vstoupí doprostřed, rozhlédne se a rozhodne proměnit v černou slepici s ohnivě rudým hřbetem. A začne zobat zrnko za zrnkem, zob, zob, zob. Zrnko za zrnkem, zob, zob, zob. A protože měla magické schopnosti, nemohla být i syta
a tak jedla tisíce zrnek a stále nebyla syta. Nemusela vědět, kterým zrnkem Gvion je. Stačilo jí, že je s ní všechny. Užívala si každé zrnko, jako by to byl on, a že jí skutečně se zobla a pocítila, že to je on. Ucítila, jak se pomalu přesouvá do jejího vnitřního kotle, do jejího žaludku, a proměnila se zpět do své lidské podoby. Položila si ruku na břicho, jen si s chutí vrněla a hladěla bříško a s úsměvem zadosti učinění či snad radosti věděla, že jej snědla zaživa. Ale něco bylo jinak. Semínko neskončilo v žaludku. To bylo její přání, to byl dojem. Gvion kvůli moci lektvaru nebyl zničen, ale semínko se usadilo jinde v bříšku, v její děloze. Gvion se stal plodem, který v ní počal růst, a ona věděla, že je těhotná. Ve zlobě, že musí čekat 9 měsíců, aby jej zabila, běsnila. Mnohokrát jej chtěla spálit ve své děloze. Mnohokrát si chtěla rozříznout břicho a výmout je. Mnohokrát jej chtěla potratit a vhodit do spalujícího ohně či kotle. Ale byla trpělivá a chtěla si počkat a připravit se. Přišel den, kdy Gvion Bach byl opět znovu zrozen. A když jej porodila, spatřila to nejkrásnější dítě, jaké svět viděl. Jeho oči nesly toliko světla a její srdce se rozzářilo, že ji nemohla zabít. Vždyť jej nosila a teď je to její syn. Ale zároveň Gvion Bach, který vzal možnost nápravy pro jejího pravého syna. Zavinula jej, vložila do upleteného proutěného košíku, vystlaného kůží, takového koženého vaku. Zašila jej, vložila do koraklu a položila do proudu tmavé řeky. Nechala jej unášet, nechala jej jeho osudu. Možná šlo o dny, možná o měsíce, možná i o stovky let, než skrze moře doplul do zálivu Kardigan. 1. máje, tedy v den, kdy sluneční bůh Belen právě zakončuje temnou polovinu roku, byl zrovna na lovu nenáhodou princ země Aberystwyth jménem princ Elfin. Princ byl takový trochu líný hňub, který prchal před svými královskými povinnostmi. Ani ženu si nehledal, měl rád jen rybaření. A když tak rybařil, tak k němu doplul tento košík. Když odkryl deky a kůže, uzřel překrásné dítě, které i jeho prozářilo svýma očima. Pomyslel si, matka a otec chtějí, aby měl syna. A osud tomu taky chtěl, že jsem jej našel. Dal mu jméno Taliesin, neboli zářivá tvář či obočí. Než dorazil za králem, dítě už povyrostlo do 3letého chlapečka. Král se ptá, koho jsi to přivedl? A chlapec začne mluvit sám za sebe, v perfektní staré velštině. Já jsem Taliesin, zářící tvář, a budu tvým vypravěčem. Stal se z něho velký básník a významný bard velkého národa. To byl příběh Ceridwen, kotlu inspirace Aven a zrození Taliesina. Tak, já jsem tedy rád, že jste vyslyšeli tento krásný velšský mytologický příběh. A k tomu dodám ještě pár slov, které jsou teda bonus tady na YouTube. Ceridwen tedy byla kouzelnice ve velšské středověké legendě, možná ještě dříve. Byla matkou ohavného syna Mordfrana, jindy Avagdua, to jsou jména, a také krásné dcery Krejrvy. Její manžel byl tedy Tegid Fuel a žili poblíž jezera Pala v severním Walesu. Ta středověká velská poezie o ní hovoří jako o té, která vlastní kotel poetické inspirace, to je onen Aven, a jak spolkla svého sluhu Gviona Bacha,
který se pak jejím prostřednictvím znovu narodí jako básník Taliesin, což je známý bard. Ceridwen je mnohými moderními pohany považována za keltskou bohyni znovuzrození, transformace a inspirace. Příběh je zřejmě mnohem starší, ty bardské písně možná pochází z 9. století, záznamy jsou už i ze 13., ale hlavně ze 16. století. Teď k tomu jménu, tam je to Wen, jo, Ceridwen, tak to Wen bylo někdy jako Fen nebo Ben a to značilo ženu. Jo, Kerit, Kert, Kerd, Cvr značilo ohnutý, tedy Ceridwen se předpokládá, že by mohlo značit něco jako ohnutá žena nebo žena s křivými zády. Jo. Ale to je záměrně upraveno tím zorným pohledem křesťanství, tak jak se dívalo na ženy a jak se dívalo na čarodějnice. Cyr, což naznačuje další možné alternativy, to slovo cyr, c-i, tvrdé i, se mohlo týkat slova krynu, cerinu, což by znamenalo třes nebo chvění, nebo krajt, což je vášnivý, divoký, mocný, ale také se poznamenává, že je tam ta spojitost s dcerou krajrvy, už jenom ty první slabiky. A kredu znamenalo něco jako víra. To je jenom jako, že to samozřejmě, to je jméno Ceridwen má spousty různých symbolů a různě se vytvářelo. Takže by to mohlo znamenat v překladu celé to jméno žena, v kterou je třeba věřit. Některé prameny se samozřejmě liší. V jednom slepý stařec a Gwion mají prohozené role při té přípravě. Někde je dokonce na místo jestřába Sokol, či jméno syna Ceridwen se mění, protože pro ty ošklivé máme samozřejmě spousty výrazů pro tu krásu. Stačí jeden, vidíte. Takže tak. Ten příběh mě osobně zaujal tím, že on má pro mě nějaké archetypální roviny. Nebudu asi rozebírat, protože by to bylo nadlouho, ale vlastně se tomu můžu věnovat posléze. Proč jsem to video udělal je z toho důvodu, že jste si vybrali, abych udělal videa tak, jak jsem dřív dělal o stromech, které teda samozřejmě časem obnovím a udělám nověji, protože právě díky stromům se taky dostávám nějaké mytologii. Ale to, až dodělám tu knížku, tak udělám i nová dokumentární videa ke stromům, tak samozřejmě bych udělal videa i tady, k silovým zvířatům, protože a některým dalším symbolům, jako je třeba právě kotel a spol. A vy jste si vybrali, že chcete dělat o těch silových zvířatech. No a silová zvířata to není jenom pojem, jako že si vezmete zvíře a načtete si, že budete bubnovat a zacestujete si s tím zvířetem, něco si načtete z mytologie, něco z biologie a jakože to dáte dohromady nějak, a co říkají šamani, hotovo. Ta zvířata mají samozřejmě svůj daný aspekt v nějakém daném příběhu. Jsou tam personifikací jistého symbolu, který právě nesou. A samozřejmě v tom příběhu je mnoho symbolik. Není to jenom o tom, že se někdo v něco promění, že nějaké zvíře se tam jen tak objeví. Jsou tam symboly i těch stromů, jsou tam symboly i grafické, jsou tam symboly archetypální, vnitřní, jako vnitřní žena, vnitřní muž, stíny a tedy a tedy. Takže ten příběh jsem vybral, protože on tak nějak dává dohromady vše, tak jako mytologické příběhy to dělají a já vlastně, jen abyste věděli, budu dělat o těch silových zvířatech, tak abyste jako měli tam to povědomí, že občas tam bude nějaký třeba příběh a že vlastně to silové zvíře jako symbol vychází z nějakého příběhu. Takže tady třeba byly zajímavé věci na postřehnutí. Už na začátku je to o kotli proměny, transformace, nějaké metamorfózy. Což se s tím můžeme setkat paradoxně u pekelného ohně. Wow, že jo, tam se spalují jako by ti hříšníci a to, co je lehké, tak to jako pára a jako vůně odchází do těch nebes. A to, co nechce být puštěno a to, co je ten těžký hřích, kde se v tom topí ten jedinec spalující, to je pro něj zničující, tak se vyvařuje, že aby z něj byl takový kvalitní vývar. Ale je to vesměs
očistná forma. Jo? Křesťani to trošku předělali. Tady vlastně šlo o tu transformaci z toho, kdy z toho divocha se může stát bytost plná darů, moudrosti a tak dále. Jo? Je to vlastně iniciace. Takže poselstvím tohoto příběhu má být ta skutečnost, že vlastně je úplně jedno, jestli jste zpočátku ošklivý, nezralý, nehotový, jo, jestli jste neúplní, jestli jste nemocní. Protože v tom kotli bohyně, což je i symbol Luna, případně Grálu, může být vše proměněno. A je k tomu zapotřebí nějaký elixír. A třeba právě v tom hloupém chlapci, to uvede do pochodu proces, který je zakončen jakýmsi osvícením. A všimněte si, že on tam měl tu práci, že přikládal pod kotel, přikládal i pod ten ohníček. To znamená, že určitě tam byla i nějaká energie těch stromů, nějaká jejich moudrost, protože on musel vybírat poctivě i ty větvičky. Zajímavé je, že u toho kotla byl další muž, který byl slepý. No a ten slepec, mích a ten lektvar. Jak říkám, zase někde jsem viděl, že to je i naopak, ale mně se líbí spíš tady to, že ten slepý mích a ten lektvar, aby neviděl, co vše se tam odehrává. K tomu posvátému léčivému kotli samozřejmě přináleží prapůvodní elementy. Je potřeba oheň, jo? A je potřeba i voda, to byla ta pramenitá voda. To však ale nestačí. Jsou nutné také byliny, sbírané v průběhu celého roka a pokaždé v přesně nějakou danou dobu za správné konstelace hvězd, při vhodném postavení slunce nebo měsíce a zároveň při zpěvu či odříkávání kouzelných formulí. To je jakýsi magický akt, který tam právě bohyně ukazuje a dělá. Jo. V tomto případě se jednalo o pomoc v trápení a soužení, protože měla prostě ošklivého chlapečka, ošklivého syna, respektive šlo o nápravu i nějakého hlupáctví, pokud už to vezmeme na toho hlavního hrdinu toho příběhu, a i jeho nezralost. Stačily 3 kapky, to je tam to důležité, že stačily 3 kapky, protože 3 byla u Keltů posvátným magickým číslem, určitě jste viděli jejich symboly. Jejich bohové se sjednocovali a zjevovali v jakési trojici. Podobně i ten vesmír byl u nich rozdělen do triád a ta trojnost byla i u nás v tom křesťanství jako nejsvětější trojice a podobně. Takže se s tím můžete setkat. Jednalo se o sjednocení vlastně protikladů. Často jste měli boha, který byl třeba s tím temným aspektem a pak tam byl protipol světelný. A mezi tím také něco bylo, co to spojovalo. Jo? Takže šlo třeba o světlo, šero, tmu, horký, vlažný, studený, mládí, zralost, stáří, muž, dítě, žena, druid, válečník, sedlák, jo, a tak dále. A v těch našich tradičních národních pohádkách vychází právě kolikrát z nějakého dědictví, jak keltského, tak třeba slovanského, jo, a co vlastně všechno se tady namíchalo. Ale i tam ta trojka byla důležitá, protože každé kouzlo vždy se muselo vyslovit 3x. Dodnes v některých národech to máte, že se musí, pokud to myslíte vážně, to vyslovit 3x, ať je to něco hezkého i nehezkého. U nás tady roste samozřejmě jetel, který je považován za posvátnou rostlinu, protože má ty 3 magické lístky, že jo. A samozřejmě občas se stane, že má ten 4 lístek a to už je jakýsi symbol opravdu velkého štěstí. Ten kotel představuje v keltském pojetí podobně jako u indiánů také i potní chýši, ale jak jsem zmínil, vlastně jde o univerzální mateřské luno, takže o jakýsi princip znovu zrozování, které do sebe znovu přijímá vše využité, opotřebované, nevydařené či nemocné, takže kdo byl v potní chýši, tak ví, proč tam jdete. Chcete se znovu narodit, zanechat tam ty těžkosti, ty nemoci, aby to mohlo být v zápětí vyléčeno a obnoveno. Jo, tady teda bych i viděl to luno, ten kotel, tak já v tom vidím i ten grál. Jo. Teď k tomu, co se tam odehrálo, on se proměnil nejprve v zajíce. To znamená, že on jak
měl ty tři kapky, získal veškerou tu moudrost a určité schopnosti se proměňovat, to znamená, můžete proměnit i vlastní život. A to vám někdy pomůžou právě i ta silová zvířata, což jsou ty vnitřní symboly, archetypální, jo, třeba i instinktivní. A on se tedy proměnil v zajíce. Zajíc má své nějaké symboly, já se k ním určitě pak dostanu, až budu dělat samostatně zajíce. Jo, ale potřeboval utéci. A což zajíc v těch pohádkách většinou dělá? Ona se proměnila v něco, co ji zase mělo lovit. Jo, mohl to být pes, v některých příbězích je to chrt, někdy je to lovecký pes. Já jsem do toho obrázku vybral takovýho jako fakt nařvanýho polo, nasranýho vlka. Ale jedná se hlavně o zvíře pozemské, takže tady je nějaký aspekt té země. Poté doběhli k té řece a tam se stal rybou. Může být někde i pstruh a já jsem vybral i lososa, protože jsem se s tím taky setkal. Mně se ten losos líbí, protože to má souvislost i s jakousi moudrostí a až budete si něco třeba zjišťovat o lísce, tak jak je líska spojená s lososem, to vás bude taky asi zajímat. A samozřejmě to bude mít i spojení s králem rybářem a tedy, což se ještě v příběhu jednou objeví. Jo, takže losos bývá symbolem moudrosti. Tam je ten příběh té lísky, kdy dopadají ty lískové oříšky do té vody a tím dávají moudrost tomu lososu. No a ona se promění zase v nějakého dravce, že jo, ve vidru, opět nějaký symbol. A to je tam aspekt vody, toho elementu. Pak když půjdeme k tomu vzduchu, tak on je vrabčák, někdy jenom prostě pták, jo, ale bývá popisován jako vrabčák a ona jestřáb. Setkal jsem se i se sokolem, ale ten jestřáb je spíše jako lesní, že jo, takže proto je v tom lese. A to je aspekt toho vzduchu. A nakonec jako obilné zrno. Někde je to pšenice, jinde kukuřice, jo, kterou ona spolkne jako černá slepice s tím ohnivě rudým hřbetem, což je symbol toho ohně. Ona vůbec vesměs v tom příběhu je taková ohnivá, když si všimnete, a jako vichřice a je rudovlasá a teda a teda. Takže postupně si projde on vlastně iniciací skrze všechny ty čtyři základní elementální stavy bytí a rovněž také všechna čtyři roční období. A samozřejmě kdo k tomu jako dovádí? Jo? Jakási žena? Může to být ta vnitřní žena? My se v příběhu samozřejmě dál už dozvídáme, že ona se mu stane matkou. Může to být i matka. Jo? Nějaká její stinná třeba stránka. Záleží, jak se na to díváme. To suchozemské zvíře ještě tam symbolizuje zimu, ryba může symbolizovat jaro, které uvádí zase do pohybu ta zemská vodstva. Tak zase může být to léto, jo, a obilné zrno má vyjadřovat horký a ohnivý měsíc sklizně, což byl čas boha Lunga. Chlapec se pak stává dvakrát narozeným, vesměs třikrát, ale k tomu se dostaneme, protože on se znovu zrodí, jo, skrze to její luno. A to je vlastně ta iniciace, že se znovu narodíte přes všechno, co jste prošli. A ono, i když vás to sežere, jo, třeba u toho může být to znamenalo, že tady je to z hlupáka, jo, ale někde to může být z hrdiny, se stává ten válečník. Jo, a tady z hlupáka se stává vlastně bard, budoucí možná i druid. Jo. Chlapec je tedy ve skutečnosti narozen třikrát, protože tam ještě jde o ten kožený vak, což je taky nějaký symbol, kdy ho ona posílá po tom moři. To má být nějaký symbol třeba placenty. A jedná se i kolikrát to zobrazení toho člunu nebo prostě toho košíku. Jo, protože za těch starých časů i takhle se iniciovali druidi, kde oni nasedli do člunu a byli svázáni a čekali, až přijde to zasvěcení, jo, až jim to přijde, ta vize, byli na moři, tam to s nima mávalo a oni prostě zažívali v tom všem, jako ty vize a to poznání. A dokud něčeho nedosáhli, tak se na pevninu nevraceli. No a tady ten Gion Bach, toho budoucího Taliesina, barda Taliesina, vytáhli z moře, a to je taky důležité, vytáhli ho 1. května. Jo, zase na 1. máje se znovu zrodil
A jedná se o den zasvěcený Belenovi, tedy jde o to, že světlo nakonec přemůže temnotu. No, takže toliko asi za mě, jak říkám, ještě mi tam vlastně, pardon, ještě je tam ten princ. Já jsem ho sice zobrazil jako elfa vůli tomu jménu, možná byl elf, možná, že on ten Taliesin získával pak další moudrost skrze poznání elfů, což jsou jemnohmotnější bytosti. Ale i ten princ v tom příběhu měl rád rybaření, jo? Takže i zde může být nějaká souvislost skrz toho lososa i na krále rybáře. Tak jo, já doufám, že se vám tohle líbilo, nebudu to takhle dělat jako neustále, protože ono to je časově náročné, ale jenom jsem chtěl ukázat, že existují příběhy, kde tam je všechno tak vměstnáno a mají určitě co říct, protože promlouvají do té hloubky. Tak jo, tak se mějte hezky. Ahoj.